Čus, jaké jsem, tak tohle je další nový video od mě. Zina 666. Ano, natáčím to přes Bobna a změním si jméno. Bob, to uvidíte. No, teď mám novou zahradu. Možná, že jsem to i už natáčel, nevím. A podíváme se. Nemám pískoviště. Jsme srajdivli. Seníšky. A tedy. Jako podíváme k sousedům. Když se jí vidět. My kopeme. Dáme stromečky, toho jsem říkal, ale mají docela vysokou. Fuj, já šlapnu zase do toho hnoje. Takže jdem nahoru. Když to nesmí šlapat, jsem se nesmí šlapat. Ale to se vybodnem. Takže to nikdo není, jak vidíte. No, tak se to vybodnem. Vidíte, můj dom, hezký domeček. Vyndářený domeček. Teď budou maliny, borůvky, tady budou ostožiny. Možná to ještě tak vysadnu taky. Tady mají sousedé hezkou zahradu. Ano, a já jdu tamhle nahoru praží. Se jim nedozvíjáne zahrádce. Jdem ke slepicím. Tady, ano. Já možná ještě budu natáčet Slendy Tabbies. To možná nezdáte, ale je to hra Slendy Tabbies, taková krvavá. To je na mý zahradě, no. Jestli dostředím misky a já budu Slendy Tabbies, tam ještě budu natáčet přes můj mobil a já budu jakoby chytat. Takže bude video nový. Já dám do komentářů jako popis moje jméno na Twitter. A tím se nemůžu zbývat tady. Zahrada dům. Asi víte, že bydlím ve Slaném. Teď se člověku dávají zabrat. Jdem. Jdem se slepicema. Ale pozor, tě nevyplašíme. Možná, že ještě spějí. Já nevím, kolik se na to koukáte, ale u mě je teď 12:30. Myslím. A slepice. Tak tohle je... Co to má na krku? Jsem ještě neviděl. Co nového? Už takhle na to bílý, to je na krku. To je Zuzka. Tohle největší, to je Jolanda. Tamhle to je Iveta. A teď vedle. To je Margarita. Teď takhle koukáme, tamhle je bazének, hezký. Velice hezký. Vidíte, že mám na stolu merinky. Nejsou vidět. Ale OK. Necháme to být. Se bojím se jít dolů teda. Asi si jim dám nažrat asi. Tak já jim dám nažrat. Wow, slavné. Jdeme takhle. Jestli. Dáme slepičky, dáme s nimi selfie. Ne, nedopečem. Jdem dolů, sejdem. Oh. Ano. Možná točím ještě nový video, to vůbec nevím.
teď jdu si pěstovat něco. Nebo tohle byla ukázka mý zahrady, slepic a mě. Takže já se s váma loučím a tady to nemůžu kam položit, takže udělám tohle. Čusa.